Protože jsem onehda dělala video unboxing téhle tiskárny Canon G3430 a je o to video poměrně zájem, tak jsem si říkala, že bych natočila jenom takovej jako krátkej vlog, jak jsem s tou tiskárnou spokojená. Nevím, jestli je vidět, kolik je tam toho ingoustu. To tady poměrně zaprášený. A tady hodně práší. A ingoustu moc neubylo. Tiskla jsem pár věcí. Netisknu teda každý den. Takhle se tiskárna zapne. Tady má ten držák na papír, který pak vyjede. No, to tady hodně zaprášený, protože to tady mám u terasy, kde se fakt hodně práší. Každopádně, trochu mě mrzí, zklamalo mě teda u téhle tiskárny to, že se po nějaké době sama vypne a nejde zapnout prostě žádným zařízením, takže musíte jít a fakt čudlíkem tady tím si to zapnout. To je trochu zklamání, protože jsem byla zvyklá na minultu, která byla prostě ve spacím režimu. Tohle prostě se neuspí, ale prostě to samo se vypne. Neměřila jsem teda jako čas, jak dlouho to trvá, můžu to teďka zkusit a napsat vám to tam, teď je 10 zhruba. No a ještě jsem měla problém a s tím, že mám Samsung, tak jsem měla problém trošku s tou aplikací. Se mi to nechtělo moc dobře spárovat. A pak jsem to vyřešila takovým nějakým pluginem. Vám to dám do toho videa. Jakou tu apku, co k tomu mám. A teď už to jde perfektně. Ale na Apple, no, manžel má iPhone, tak tomu to jako šlo úplně super. Tady ještě ta černá. Taky celá. Ten skener je super. Zkoušela jsem skenovat různé svoje obrázky, obrazy, nějaký watercolors a tak, akvarely. A ty se dobře, jako je to poměrně kvalitní ten skener. A kopírku tu jsem zatím moc nějak jako nepotřebovala, ale asi normálně standard. Každopádně ty fotky z toho jsou prostě krásný, jsou prostě kvalitní. Používám tady na to ten tohle tisk. Jo, ještě mě teď napadlo, že vlastně pokud nemáte počítač, tak si nemůžete u toho nastavení v té aplikaci nastavit vlastně víc věcí u toho tisku, ty předvolby tisku. A ten tisk je takovej ne úplně jako živej. Nebo jako nedá se, to ukazuju v jednom videu, teď si nejsou jistá v kterým, ale není to úplně takový jako výrazný. Ale když to z počítače nastavím, tu předvolbu tisku, a dám tam prostě výraznější tu barvu, tak je to pak jako hodně sytý ta barva. Což mě teda mrzí, že to nejde vlastně v té aplikaci, protože já jako nepoužívám počítač, ale používám vlastně jenom mobil a tablet, teda iPad, ale tam to taky nejde. Takže mám Samsung mobil, ten v tom hodně jako pracuju, a v tom iPadu, v tabletu
je to sice Apple, ale taky v tom nastavení té tiskárny toho moc není. Tak. Jo, toto jsem chtěla ukázat. Toto jsou papíry z Actionu. A poměrně dobře na tom fungují. Na ty fotky jako fotopapír. Takže to je takové jako... A ty nejsem se ukázala ty správný. Mám tady víc. Jo, tady to mám rozdělaný. Tady jsem dělala nějaký výtisky. Jo, že ta černá není vyloženě černá. Taková jako do šeda trochu. Ale jde to jako nastavit. Jde to nastavit v tom počítači. Bohužel v aplikaci ne. Ale jinak tiskne moc pěkně. Tak, to jsou nějaký tady výtisky. Jo, oni tam mají totiž dva druhy. Ale myslím si, že to je úplně stejný. Kolonikit. A tady ten. Myslím si, že jsou úplně stejný, akorát to balení vypadá trošku jinak. A tiskne to fakt... Jako tiskne to fakt krásně ty fotky, a i ve velkým. Chtěla podívat, kde mám nějaký ty... vytištěný věci, a to jsem si teda nenachystala. No, tady něco objevím. Ale myslím si, že jsem si to odnesla, že už to tady nemám. Tady. Jako tisk na ten fotopapír je super, ten bych nějak neupravovala. Ale třeba fotku vyloženě na obyčejný papír, tisk, jako z tiskárny. Prostě, tady mám diksouška. Tak, no jestli mě nesvítí, ne. Tak je to prostě takový jako šedý, takový zašedný. A... když se to upraví v tom... Já tady to taky vidět na těch motýlkách, jsou takový jako bledý. Ale když se to upraví... se to tiskne přes ten počítač, tak už je to dobrý.
no. To mi trochu vadí, no. Ty nemám ty. No, kdybych to našla, tak to najdu. Dohledám, teda dotočím. Takže, takhle k téhle tiskárně. Je fajn, tanky jsou super, ale to vypadá, jak seš normálně. A ta je vyblitá. Kde je bambulo? Aha. Ty nemluvíš? Jak jsi? Asi ne. Tak jo, se s vámi loučíme. A ahoj.